Hey man, jsem v televizi. Máme, seš tam? Vítejte u mého prvního videa. Jmenuje se Number One a doufám, že se vám bude páčit. A pojďme dál. Let's go. Takže jako první si podíváme na Velikonoce, protože už jsme minuli a teď vám ukážu, jak jsem je prožíval já. A jak jste prožívali vy, pište dolů do komentářů a pojďme na to. Hody, doprovody. Tak, teď jsme viděli moje koledování na Velikonoční pondělí tento rok a teď se podíváme na Velikonoční pondělí o rok dřív. Práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Žijeme len raz, práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako na všetkých z nás. Tak sa nemrač, ale zabudni na stres, zabudni, čo tu bolo včera. Dneska je tu ďalší deň, voda, slnko, party, klub, relax. Zima ještě neskončila. Wow! No to ne! Zimní skřet! Zimu už tady vážně nechceme. Tak, tohle byl konec. Díky za slednutí mého prvního vlogu. A díky moc.